So many people ask the question. Mnozí lidé si kladou otázku. How can I hear the voice of God? Jak mohu slyšet Boží hlas? I just want to share with you two simple practical steps. Chci vám ukázat dva jednoduché praktické kroky. Number one. První. In Psalm 46 and verse 10. Žalmu 46, verš 10. The Bible says, be still and know that I am God. Bible říká, buď klidný a věz, že já jsem Bůh. We live in a world today. My žijeme ve světě dnes. That is filled with activity. Který je naplněný činností. Our days are filled with busyness. Naše dny jsou naplněni zaneprázdněním. Many of us, when we wake up in the morning, mnozí z nás, když se probudíme ráno, we don't stop moving. Se nepřestaneme hýbat. Until we put our head on the pillow again at night time. Dokud si nalehneme na polštář večer. And we don't take any special time. Ale přitom nestrávíme žádný čas. To commune with the Lord by ourselves. Abychom byli s Pánem a komunikovali s ním o samotě. But if we want to hear the voice of God, ale jestli chceme slyšet Boží hlas, we need to be in a state of stillness. Potřebujeme být v tichu. And the best time for this, a nejlepší čas pro to, is in the early morning hours. Je v prvních hodinách ráno. That is the example that Jesus has left for us. To je ten příklad, který nám zanechal Ježíš. In Mark chapter 1 and verse 35. U Marka 1:35. The Bible told us. Nám Bible říká. That in the early in the morning. Že Ježíš brzy ráno. Rising a great while before day. Vstával ještě dříve, než bylo světlo. Jesus went out. A vycházel. And departed into a solitary place. Na osamělé místo. And prayed. A tam se modlil. We need to do the same. My potřebujeme dělat to stejné. We need to make it. Potřebujeme si udělat. A daily habit. Každodenní návyk. To rise up early in the morning. Brzy ráno vstát. With sufficient time. A mít dostatek času. To go into a private place by ourselves. Abychom šli na soukromé místo. To talk with God. Kde budeme hovořit s Bohem. In meaningful prayer. V hluboké modlitbě. It is in this stillness of the morning hours. Právě v tomto klidu těch ranních hodin. That God the Father communicated his instructions to Jesus. Bůh Otec komunikoval své instrukce Ježíši. And it is during the morning hours. A právě během těchto ranních hodin. As we come apart. Když my půjdeme stranou. To spend private time with the Lord. Abychom strávili soukromý čas s Bohem. That God will communicate with us. Bůh k nám bude hovořit. And speak his will to our hearts. A řekne nám svou vůli do našeho nitra. Another way that we can hear the voice of God clearly speaking distinctly to us. Další způsob, jak můžeme slyšet Boží hlas, který jasně hovoří k nám. Is through the Holy Scriptures. Je skrze písmo. I want to read a quote to you. Chci vám přečíst jeden citát. It's in the book called To Stand Apart. A je to v knize, která se jmenuje Povolání stát stranou. Page 69. Na straně 69. The Bible is God's voice speaking to us. Bible je Boží hlas, který promlouvá k nám. Just as surely if we could hear it with our ears. A je to tak jisté, jako bychom mohli slyšet Boha hovořit k nám našima ušima. The Bible is not a dead letter. Bible není žádným mrtvým písmem. It is the voice of the living God communicating directly to you as an individual. Ona je hlasem živého Boha, který komunikuje k nám přímo jako k živé bytosti. And as we pray for the Holy Spirit, a když se modlíme za Ducha Svatého, to come unto us, aby přišel k nám, he will reveal to us, on nám zjeví, the deep things that are in the heart of God for our lives. Ty hluboké věci, které jsou v Boží mysli pro nás, naše životy. 1 Corinthians 2 and verse 10 tells us. 1 Korinským 2:10 nám říká. For the Spirit searcheth all things. Že Duch svatý prozkoumává všechny věci. Yea, the deep things of God. I ty hlubiny Boží. So spend time apart. A tak strávme čas stranou. Talking with the Lord. Hovořme s Bohem. In the quiet of the morning hour. V klidu a tichosti těch ranních hodin. And understand when you open your Bible. A když otevřeme svou Bibli, snažme se porozumět. It is the voice of God communicating directly to you. Že to je Boží hlas, který komunikuje přímo k nám. And you will see. A uvidíte. That you will become accustomed. Že si zvyknete. To hearing the voice of God speaking to you. Na to, že uslyšíte Boží hlas, jak promlouvá přímo k vám. On a moment by moment basis. A to
každou chvíli vašeho života. And whether you like it or not. Ať se nám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.